Ještě než začneme, pokud vás tento podcast osloví, budu moc ráda, když mu dáte like nebo ho budete sdílet dál. Pomáhá to, aby se dostal k lidem, kterým můžeme přinést podporu nebo klid. Děkuju. Milí přátelé, vítám vás u prvního dílu mého podcastu, který jsem nazvala Cesta těla a duše. Jmenuji se Alena a jsem moc ráda, že jste si našli čas a jste tady se mnou. Rozhodla jsem se vytvořit tento podcast jako prostor pro sdílení. Prostor, kde budu mluvit otevřeně o svém životě, zkušenostech, o těle, psychice, ženskosti i spiritualitě, tak, jak já ho opravdu žiju. Tento podcast u mě nevzniknul jenom z jednoho nápadu, ale postupně, přirozeně z potřeby zastavit se a podívat se na svůj život jinýma očima. Musím říct, že v mém životě přišel moment, kdy mě byla diagnostikována roztroušená skleróza. A tato diagnóza mě po 13 letech, co ji mám, dovedla k zamyšlení právě se s váma podělit o moje zážitky a moje zkušenosti, jak jsem se s touto diagnózou vyrovnávala, k čemu mi dovedla, co jsem si uvědomila. A dneska už ji de facto mám 13 let a ušel jsem velký kus práce. Člověk si začne uvědomovat i skutečnost, proč jsem ji dostala. A k tomu by jsem se hned teďka ráda vyjádřila, protože jsem se psychicky a fyzicky odělala. Byla jsem tak jako hodně energická žena, která si myslela, že všechno zvládne. A tak dlouho jsem si zahrávala v uvozovkách s osudem a tak dlouho jsem se přepínala, až mi dalo tělo stopku a přišla tady ta diagnóza. Trošičku do hloubky budu o tom mluvit v dalších podcastech. Ale chtěla jsem hned na začátku uvést na pravou míru, čeho se budou týkat. A ještě musím říct, že taky se budou týkat i spirituality, kterou mám ráda a věnuju se jí. Mám určitý dar vidění, vnímání, cítění. A to je další úhel pohledu, který mě taky oslovil právě v průběhu těch 13 let. Já jsem věděla už jako dítě, že trošičku vidím věci, které jiní lidi nevidějí a že už dopředu vím i co a jak může dopadnout. Ale tohle to se všechno ve mně v průběhu mého života začalo prohlubovat, ale v průběhu těch 13 let to prakticky přišlo nejvíc. Takže i o tom budou nějaký další díly a budu se toho dotýkat v našich podcastech. A tadyhle u toho bych se ráda zastavila a chci, abyste věděli, že vám nabízím i pomoc, co se týká tohoto úhlu vedení. Říkám si, že jsem spirituální mediátorka a můžu pro vás vlastně stáhnout informace, na které byste se ptali. Prosím vás, potřebuju, aby se ty informace týkaly jakoby především vaší osoby. Ano, ale tady už nebudu potom dál zabíhat do podrobností, protože pod podcastem jsou moje webové stránky, kde nachází se i moje krátké video, kde o tom mluvím, takže tam se dozvíte víc. Tedy, přátelé, mějte se dneska tady u mého historicky prvního dílu, na který jsem se poměrně dlouho připravovala, hezky. Loučím se s váma
Těším se na vás příště a přeju nádherný den a myslete na sebe.